Ale tohle ještě potřebuje zredigovat. Počkej, já se na to dívám, tady chybí slovo omezení. A počkej, jo. Tohle to se může uškrtnout, tenhle význam už tam jednou je. Takže tohle si to kašlem. A tady by to chtělo vyboldovat celý. Jo, a počkej. Na školách, kde se vyučuje umění, nemají studentky a studenti zpravidla možnost nahlédnout do zákonitostí, možností a omezení produktivních a produktivních omezení, které jazykové vyjádření nabízí. Vysoká škola rozvíjí jejich talent a intelekt v jiných oblastech. Kompetence k psanému slovu ale nechává na středoškolské úrovni. V pozdější praxi to může být vcelku kamenem úrazu. Text působí, jako by to bylo až nějaké jiné médium, které do umění až tak nepatří. Ale ta realita umělecké práce a umělecké praxe je jiná. Účastnice a účastníci obou textových kurzů, úvodu do jazyka a laboratoře text, mají možnost nahlédnout do pravidelností a nepravidelností jazyka a podívat se na to, co lingvistika, literární věda a příbuzné disciplíny dokážou nabídnout uměleckému myšlení. Jestli psané slovo vytvoří obraz, přenáší myšlenku nebo předává pregnantní vyjádření. Že psaním designujeme mentální svět jiného člověka. A to lze dělat úspěšně nebo neúspěšně. Jinými slovy, že text je médium minimalistické komunity nejméně dvou lidí, kteří se dokonce nikdy nemusí potkat a přesto je zpráva, kterou si prostřednictvím psaného slova předají úplná. Nebo aspoň téměř úplná.